Dámy a pánové, Max Green YouTube kanál. My vás vítáme u zcela nového projektu, který jsme pojmenovali Neslyšíš, tak koukej. Max Green je první YouTuber v České republice, který učí YouTubery znakový jazyk. Zároveň jsme se rozhodli společně s mojí kolegyní Míšou Talpovou. Ahoj, zdravím. Že si každý týden budeme zvát známé osobnosti, lidé, které běžně potkáváte třeba na ulici mezi vámi, kteří jsou zajímaví nějakou svou profesí. No a každé video bude překládáno do znakového jazyka. A toto je Max Green. Tak, Max, my tě tady vítáme. Jak se jmenuješ vlastním jménem? Můžeš nám to říct, nebo si necháš takovou tu anonymitu? Já to radši prozradím. Moje jméno je Jiří Janouch. Je mi 20 let a žiju v Praze. To je hezký. A jak jsi rozhodl, že se staneš YouTuberem? Kde vznikl ten nápad? Mně ten nápad vyšel tím, že mám v rodině lidi, kteří neslyšejí. Mám to v rodině a mě napadlo, že když už jsem koukal na videa, říkám, tak něco zkusím, začnu hrama a potom budu pokračovat dál. Mně potom mi napadlo, že když jsem koukal na Taryho, tak mi napadlo, že když on učí parkour, takže já začnu učit na tom jazyk. Ne, je to super. A hrozně oceňuju toho, že ses do toho pustil. Je to opravdu strašně unikátní a já jsem hrozně ráda, že jste mě do tohle projektu přizvali a že to můžeme dělat společně. Já si myslím, že i řada našich hostů, kteří se stanou součástí tady toho projektu a budou našimi hosty, se kterými povedeme rozhovor. My s Míšou povedeme mluvený rozhovor a Max Green povede nebo bude překládat ten náš rozhovor do znakového jazyka. Tak my se asi zatím rozloučíme. Těšte se na projekt, který v podstatě spouštíme už příští týden, kdy vyjde první video. Míša má na tebe jednu důležitou otázku, kterou 100% tvoji odběratelé a tvoji diváci fanoušci znají, ale... Ona to asi není úplně jako důležitá otázka, ale je to čistě moje ženská zvědavost. s kým jsi třeba točil video, nebo koho jsi jako učil znakovou řeč z youtuberů nebo ze slavných? Já jsem první učil Jirku Krále, to byl můj prostě první milionový člověk, odběratel, že jo. A mi napadlo, že když už jsem v tom Zetku, tak mi napadlo, že proč tam nejít, jako lepší tam se podívat a neprohodit pár slov, že jo. Já říkám, přemýšlím nad tím, tak jsem ukázal můj YouTube kanál, kde on se podíval se rychlosti a řekl, kde máš toho kameramana. Tak jsem volal hned kameramanovi a natočili jsme to a bylo to v pohodě. A šlo mu to? Teď jo. Se nekoukej. Jo, šlo mu to. Šlo, video je pořád aktivní, můžou si lidi na to podívat a jsem na to i rád. Je pravda, že já jsem se teda na to koukla taky a hrozně mě zaujalo, že vlastně ten král je vlastně ta koruna. Dělám to správně? Jo. Jsem tak šikovná. No Ondro, ty máš nějakou otázku? Máme Maxe, tak... Pojďme si říct, že většina diváků zná třeba takového Michala Davida nebo Helenu Vondráčkovou, jak zpívají jejich písničky a my to dokážeme vnímat. Ale jsou mezi náma tací, kteří to vnímat nedokážou, kteří neslyší jejich hlas, neslyší jejich písničky. A my jsme se rozhodli s Míšou Talpovou a s Max Greenem vám třeba i tady ty lidi pozvat k nám do našeho pořadu a trošku vám je představit, malinko... Trochu to předat. Vám to předat, abyste zjistili něco o nich, něco, jak začínali, proč jsou v tom tak dobří. Vím, že kolikrát si přečtete i titul články na titulce, něco o nich, ale vůbec nevíte,
třeba jak zpívají, anebo kdo to je. Přesně, ale ty články samozřejmě nevypovídají o tom, kolikrát jaký ten člověk je, protože samozřejmě... Bulvár je bulvár. Bulvár je bulvár a vy si hned uděláte obrázek o tom člověku. Takže... A my vám je představíme malinko z jiné stránky. Přesně. Nic bulvárního. Těšte se, Max Green YouTube kanál. Míša Talpová, Ondra Mandík, Max Green. Ještě mě napadla, kluci, jedna otázka. Budeme říkat lidem, kdy budou přesně vycházet ty videa, nebo to zatím necháme... Ne, vždycky... ať se necháte překvapit, ať se máte na co těšit. Každý týden, jakýkoliv den, no. Jsi pro? Jsem pro. Dobře, všichni jsme pro a my se na vás moc těšíme. Výborně, čau, mějte se. Ahoj. Ahoj.